prchni tu barvu. Nadechněte se nejdřív. Ty jo, ty jsou, ty vole, ty jsou. Krása. Tak, jim bam. Tak už vrečky tady, víš. Hotovky. A tady jsou, tady je pár vlajek. Asi 167. Aha. Podle abecedy. Řekni stát nějakej, řekni stát nějakej. Azerbajdžán. Azerbajdžán, jasně. A... Azerbajdžán, hele ho, je tam. A mně si nepřijdeš. Když jsem se vrátil z Austrálie, tam jsem byl pětkrát, dohromady jsem strávil asi 2,5 roku. Říkám, pověsím si Austrálii. Tak jsem pověsil Austrálii tady a každý říkal, tady říkali Austrálie. Pak jsem říkal, no ale na těch Filipinách ty lidi tenkrát, jak se měl ten meniskus vyhozený, byl jakový hodný, tak ještě Filipinsku. Pak jsem říkal, no ale v Jižní Africe taky nebylo špatně. No a pak jsem to říkal, no tak jenom státy, kde jsem byl, to asi 70. A pak už jsem to přebral všecko a věším to tam. A tohle je moje oblíbená, ani ne tak jako státním řízením nebo to, ale Panama, protože mě se líbí, je hezká, taková vyvážená Panama. Začínají Vánoce, tak tě zdravím a třeba příští Vánoce nebo ještě dřív, někde na viděnou. Jo? A zase vždy s úsměvem. Čau, čau, ahoj.